Salta a přemety, při kterých se tajil dech. Neuvěřitelné kombinace triků ve vzduchu i na zemi. To je parkour a freerun. Téměř akrobatické kousky v soutěžním provedení byly k vidění na Hradecké Slezské plovárně. Dneska je to Art Moving Challenge, což je čtvrtý ročník, můžeme říct, mistrovství České republiky v parkouru, freerunu, což je takový umění pohybu. Sami uvidíte salta, různý přemety, jak se přeskakují překážky a tak dále. Výkony hodnotila odborná komise. Máme výbornou porotu, která je složená z dvou výherců předchozích ročníků. Máme tady legendu rakouskou na parkourové scéně, Sascha Sionhauser. A pak tam máme jakoby celkový dojem, a to je Honza Kaňůrek, mistr České republiky na wakeboardu a věnuje se spoustě dalších sportů. Mimo jiný parkour, freerun, breakdance, workout, skate a tak dále. Akce tohoto typu se v Hradci Králové uskutečnila poprvé a organizátoři mají snahu udržet ji ve východočeské metropoli i v dalších letech a přilákat k tomuto sportu nové posily.